Jo, nedávno se někdo totiž ptal na to, jakým způsobem e, řeším blogposty, že někdo narazil prostě nějaký starší článek, kde jsem popisoval, že jedu v Markdownu a bla, bla, bla. Tak pořád to tak platí, pořád jedu v Markdownu a používám k tomu aplikaci, která se jmenuje Typora. Myslím si, že ta aplikace funguje i pro, i pro Windows. Teď už je placená, ale je to fakt jako taková jednoduchá, hezká aplikace. Tady mám načtený nějaký prostě soubory v Markdownu a tady vlastně v pravém panílku v nejjednodušším designu text, který píšu. Takže tady třeba vidíte rozepsaný článek o .NET 8 C 12. A to, co jsem právě chtěl ukázat, je, že ono, ta aplikace umí integraci s různými nástroji pro uploadování obrázků. Jedna z věcí, co jsem řešil, když jsem si řešil, psal tohleto řešení, nebo vymýšlel to řešení, jak psát články, bylo, co když tam si dát nějaký obrázek. No a dospěl jsem k tomu, já vám ukážu, jak je to jednoduchý a pak vám ukážu, jak jsem to cílil. Když mám prostě článek, teď tady píšu nějaký text a třeba tady budu chtít vložit nějaký obrázek o c 12 tak celý, co já udělám, je, že zmášnu klávesovou zkratku, vyberu si tady třeba loga zákazníků, dám zachytit, teď si to uložím do schránky pomocí CTRL-C a tady dám ctrl a to je všechno. Ono to udělá uploading, a to, kam mi to uloží, je cdnmiroslavoles.cz, lomeno articles, bla, bla, bla. Dá to tomu nějaký hnusný guid, protože já nevím o tom obrázku vůbec nic, takže tomu ani nemyslím schopný jako vygenerovat nějaký hezký název, takže je tam prostě guid. Ale je to strašně jednoduchý způsob, jak vložit obrázek do té typory. No a já už potom vlastně akorát udělávám to, že když mám ten článek hotový, tak si to tady zobrazím ve formátu hotomilo, což se tady dělá někde, O, do, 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 režim zdrojového kódu a tady to mám vlastně jako zdroják, tak udělám jenom ctrl a, ctrl c a pak to někam vlípnu na webu. No a to, co jsem chtěl ukázat, je právě, že ta typora umí tu věc, že udělá za vás upload obrázku a funguje to tak, že typora má v nastavení v sekci obrázek Možnost, co se teda stane, když vložím ten obrázek, tak tady je z té těch, z těch hromady možností upload image. Kdybych chtěl udržovat knihovnu lokálně, třeba děláte dokumentaci k nějaký aplikaci, tak můžete mít dokumentaci v markdownech a můžete tady vybrat možnost kopírovat obrázek do assets. Takže úplně to samé, co uděláte, vám vlastně vy ten obrázek vezme a vloží vám ho do, lokálně do assetů. Takže pokud spravujete třeba Git repozitář s dokumentací, tak tohle funguje taky perfektně. Já tady mám upload image, a v takovém případě si můžu vybrat nějaký image uploader. A těch uploaderů je tady hromada. ví proč? Prostě před dvěma lety jsem si vybral tady ten UPIC nebo Mikropik nebo co to je, je to nějaký prostě čínský, uh, nějaká čínská apka. Vás vlastně už bych si to dneska nevybral, ale prostě tenkrát to nějakým způsobem vyhrálo. Uh, instaluje se to přes příkazovou řádku a má to vlastně takovouhle jednoduchou ikonku, pak si ztry, Zase i to i pro Windows, pokud se dobře uvědomuju. A to, co já tady akorát udělám, je, že si dám preferences, jakožto nastavení téhle aplikace. A tady mám custom host. A tady mám řečeno, že má dojít k uploadu obrázku na miroslavholec.cz lomeno api lomeno images metodou post. Tady jsou ještě other fields, tam je nějaký api klíč, aby to nebylo jako úplně otevřený. No a celý, co se vlastně stane, když tady vložím obrázek do té typory, tak ona vezme vlastně ten obrázek, nějakým způsobem z toho vytvoří, uh, myslím si, že to nějaký base 64 string nebo něco takového, předá to do toho UPIKu a ten UPIK to vezme a pošle to na moje API, to moje API to vyrobí, vrátí nějakou URL obrázku a ta URL obrázku se pak tady takhle vloží, jak jste to tady viděli. Uh, je to zase jako na první pohled poměrně složitý na to implementaci, ale vlastně jediný, co vy potřebujete, je stáhnout si typoru, stáhnout si ten uPIC nebo nějaký takový uh, zprávce těch obrázků a vytvořit si službu, která vezme ty data a někam je vloží a já to vkládám na Azure do Blob Storage. Takový jako jednoduchý řešení, taková slepenina, kterou pak uh, musím říct, že používám to asi 2-3 roky už minimálně na všechny články na mým, na mým webu.